Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a vás, kteří máte rádi Eurotruck obzvláště. No a zdravím vás sice u dílu, který samozřejmě navazuje na díl předešlý, ale tady se událo spousty věcí. Jak si můžete všimnout, mám vytuněný, vylepšený tahač, je to pořád ten stejný tahač, ale dal jsem trošku takovej tuning zatím zepředu, něco možná spolu ještě pak vymyslíme i třeba vzadu, jak jsou světla a tak podobně, protože jsem si v rámci akce slev stahnul takový tuningový balíček pro tady toho našeho Actrose, takže ho trochu vylepšíme. No ale to není úplně to zásadní a to všechno, protože hlavní je, že my se teď budeme nacházet úplně jinde, než jsme se naposledy loučili. Než vám řeknu kde, tak vám každopádně chci strašně moc poděkovat za přízeň pro můj kanál, za to, že odebíráte kanál, že lajkujete, že komentujete videa. No a jsem moc rád a proto vám samozřejmě přináším další a další videa ze všech sérií, ať je to Farming, ať je to Eurotruck, SnowRunner. Prostě, když se vidíváte, tak já budu točit a pokud budu mít od vás tu zpětnou vazbu, že se opravdu díváte, no tak potom samozřejmě není o čem. No a to trošku souvisí, ta změna s tím, o čem jsem teď mluvil, protože na přání vás fanoušků jsem se nakonec rozhodl upustit od průzkumu severu a vrhnul jsem se úplně, ale úplně na opačnou stranu, směrem na jih. A my se dneska nacházíme v Bukurešti. Věřím, že pro vás, pro spousty z vás teďka je to takové, v Bukurešti, co to, jak to, no, je to Rumunsko, to je pravda. A jeden z fanoušků mi psal a pak mi to ještě jeden další z fanoušků i potvrdil, že Rumunsko a Bulharsko jsou takové ty mapy, které odpovídají tomu, co já bych chtěl v Eurotrucku aspoň pro tento okamžik hrát. A to je jízda po různých takových těch okresních silnicích, prostě nejenom samá dálnice. No a bylo mi doporučeno, že tady v Rumunsku a v Bulharsku, tady v Rumunsku máme zrovna déšť a hřmí, že tyhle ty cesty jsou celkem časté, že tady těch dálnic asi zřejmě není tolik, takže já jsem se přesunul ze severu jsem se přesunul směrem do Rakouska a na Slovensko po vlastní ose, udělal jsem nějaké zakázky, vidíte, že mám 126 886, není to všechno z mých zakázek, jel jsem i nějaké konvoje, no nicméně ze Slovenska, protože nemám objevené žádné města, třeba v Maďarsku a podobně, tak ze Slovenska jsem se nechal transportovat přímo tady do Bukurešti a tady dneska spolu začneme. Je trochu nevýhoda, že začínáme ve 23 hodin, takže já jsem se rozhodl, že vyhledám ještě nějaké to místo pro odpočinek a byť ho vyloženě teď nepotřebuji, tak si ten odpočinek dám, protože chtěl bych jet samozřejmě za světla, aby něco bylo vidět, to je jedna věc. A druhá věc je, že mně se velmi špatně jezdí za tmy, což už jste si možná všimli. Není to mé oblíbené období dne, a to ať tady v Eurotrucku, anebo třeba ve SnowRunneru. Pokud se jede po dálnici, ještě to jde, ale není to úplně to, co by mě bavilo. No a když mám tu možnost, protože nemám samozřejmě nic naloženo, tak proč to nevyužít? My se tady teď aktuálně nacházíme u dealera Iveco, takže to nás teď nějak úplně nezajímá, ale myslím si, že tady by měly být tyhle ty prostory možné ke spaní. Takže já samozřejmě zkusím tady do jednoho z nich najet. Trošku si teda couvnu, protože chci tady vyjet z toho triggeru toho servisu. Tak, najedu si sem, no a uvidíme, jestli tedy opravdu je to prostor pro odpočinek. Ano, je to tak. No a ne, objevil si tahače prodejců Iveco. Dobře, no tak to nám úplně jako nevadí.
ale já bych radši chtěl spát, takže nevím, jestli... Ne, tak teď jsem akorát zkoušel úplně, ale nejde to. To znamená, tady zřejmě nemáme možnost odpočinku. Počkejte, kde my teďka jsme? Tady, já si to zvětším. No, tak tady není. Dobře, nevadí. Zaznačíme si tady ten bod. To bude možná nějaký hotel. No a pojedeme tam. Tak. Všechno je připraveno, můžeme jet. Výborně, v navigaci to máme, takže opět musím tedy volit zpátečku. Dostat se tady odtud z toho bodu, kam mě tedy převezli kamion. Přemýšlím, jestli ještě nepotřebuji něco v tom servise. Já se podívám, jak jsem na tom z hlediska poškození. 0, 0, 0. Všude je to na nulách, takže já jsem to všechno opravil. Palivo máme, takže jsem nechtěl vypnout. Můžeme vyrazit. Jo, ještě jsem se chtěl podívat a zaktivovat si ty světla nahoře na rampě. Takže dálkové a maják nebudu. Ten nechám, jak je, a po svícení té palubní desky trošku stlumím. Svítí to zbytečně moc, to jsem si s tím trochu hrál, ale nebylo to úplně to ono. Tak, já se teď ještě podívám zvenčí. Jo, už nám to svítí, když tam hodím... Wow, to byl teda hrom. Když tam hodím... Aha, to jsou teď normální a dálkové. Aha, takže to byly dálkové, já jsem si koupil asi jenom dálkové, dobře, nevadí. Hodit se nám budou. Každé, ano. Teď je nebudu samozřejmě zapínat. Jsme v Bukurešti ve městě, takže to by byl nesmysl. Tak, určitě si zapnu stěrače. Protože nám teda leje jako hrom. A hrom je taky slyšet. Tak a kudy tudy, takže rovně a doleva mi ukazuje navigace, tak pojďme na to. A nevím jak vy, ale já teda jsem hodně natěšený na to, co nás tady čeká v Rumunsku. Projedeme si Rumunsko, pak si projedeme i Bulharsko, no a pak uvidíme kam dál. Čekám samozřejmě na tu novou mapu balkánskou, takže uvidíme. Jakože mám odbočit vpravo, ale kde to jako myslíš? To asi tady myslí. Tady vypadá, že je nějaká brána, nebo ne. Já si myslím, že tady je brána, tady na, ano, ta nás pustí výborně. Tak. No a doprava, takže jede tam něco, nejede. Tady taky volno můžem. Takže uvidíme, kam se vydáme poté. Já si myslím, že Rumunsko, Bulharsko a pak bychom dali i to Maďarsko, protože tam jsem taky nebyl. Tak ať si objevíme nějaké další lokace, než nám bude ta nová mapa, na kterou čekám. No a do té doby doufám, vyděláme jak na garáž, tak na nějaký tahač pro našeho prvního zaměstnance, kterého na Balkáně potom najmu, nějakého místního schopného řidiče. Tak. Vidíte, že už tady jedeme celkem po takové úzké silničce. Já si tam teď hodím i ty dálkový světla, ať trošku víc vidím, protože vidím, že nic nevidím. Tak. Potřebujeme se tady odtud vymotat. Na kruhovém objezdu užijte druhý výjezd. Můj oblíbený kruhový objezd, dobře. Druhý výjezd. Můj ideální svět bez kruháčů, bez křižovatek ze semafory. Ale vím, že nic takového neexistuje. Takže musím se s tím hol popasovat, nedá se nic dělat.
teď mám sjet, ještě že mám tu navigaci. Bez té navigace bych na těch kruháčích byl opravdu ztracen. Tak. Odbočte vpravo. Teďka zase doprava, asi zřejmě myslím tady. Jinak poprvé jsem v Rumunsku, takže pokud náhodou by sledoval nějaký rumunský fanoušek a náhodou by uměl česky, tak ho tímto zdravím. A doufám, že poznám krásy Rumunska takhle z kabiny kamionu. Držte se vlevo. Držím se vlevo, ano. Asi bych měl vypnout ty dálkový světla. Tak a chtěli bychom se blížit, ano, připravte se odbočit. Zrovna jsem chtěl říct, že bychom se měli blížit k tomu našemu odpočívadlu. Tak není to hotel. Je to benzínová stanice, ale to nám vůbec nevadí. Svůj účel to splní. Tak, opatrně, opatrně. Oh, říkám opatrně a už vezmu značku, no ale na to jste u mě zvyklí. Tak, a kudy dál? Počkejte, já se musím zvětšit tu navigaci, protože... Jo, takže tady trošku sem. Co to palivo? Já nevím, jak tady... Jak je to tady s množstvím čerpacích stanic v Rumunsku. Takže víte co, já radši natankuju, protože... to nemusí být, jak jsme zvyklí u nás. U nás je velká síť, hustá síť čerpacích stanic, to tady být nemusí, takže nebudu riskovat, a byť toho není mnoho, co potřebuji dotankovat, tak dotankuju. Ať máme klid a nehoníme pak někde nějakou čerpací stanici. No a teďka teda se potřebuji dostat na to spaní. A by mělo být, doufám, někde tady. Ano, tady teď, když pojedeme, tak po pravé straně. Tohle to, že by přímo už bylo naše místo na spaní, no je to možné. Je to možné, přátelé. Jo. A máme něco po půlnoci, skoro 1:00. Takže já si myslím, že úplně ideální čas. Vypneme stěrače. Počkejte, tady to je na stěrače to tlačítko. Vypneme světla. Vypneme motor. No a jdeme spát. Takže dobrou noc. Samozřejmě, bylo to rychle tady ve hře. To tak je, ale vidíte, máme 9:50 a pořád prší. Chčije. Takže bohužel musíme jet zase v dešti dál, ale hlavní je, že už je vidět, to je pro mě důležité. No a mohli bychom se teda podívat na nějakou tu zakázku, co bychom mohli zvolit. My jsme nejblíž samozřejmě tomu místu, kde jsme vykládali, ale já to stejně zkusím dát teďka, jakože jak se říká, random. Zvolíme tu Bukurešť, halo, proč to nejde? A, proč to nejde označit? A, asi protože tam nejsem, musel bych tam možná přijet, nebo já jsem si neobjevil, já myslím, že jsem byl přímo v té Bukurešti teda, no. A tak asi ne. Dám si do navigace, objevíme se město Bukurešť a pak předpokládám, že z Bukureště už by to tedy mělo a mělo fungovat. Doufejme, že to tak bude. Jedeme. Nastartujeme. Zapneme si světla. Odbrzdíme. No a vyrazíme. Tak. Jo, ještě bych si mohl zapnout stěrače, že jo, to by taky nebylo vůbec špatné. No podívejte, tady mají husté dopravní značky, jak je to takový výrazný ten
taková, jakože když se podíváte na tu značku Dejte přednost, tak je menší než u nás, ale výrazně má takové to rámování. Zajímavé, zajímavé, no. Jaký výhoda, člověk se podívá na to značení v těch různých zemích. Ta značka samozřejmě je stejná ve smyslu, že víte, že je to den přednost, ale trošku má jiné grafické provedení. Tak, já si srovnám kameru trochu. No a vyrážíme teda do Bukurešti. Tam nevím, jestli jsem viděl správně, byla nějaká objížďka na Bukurešť. Tak doufám, že nás se netýká. Já radši pojedu takhle pomaleji, protože se potřebuji ještě tady i trochu seznámit s tím, jak to tady funguje, jak je to tady s provozem a tak dále. No a doufám, že nám taky přestane pršet, teda teď nám přestalo, že jo, ale teď jsme pod mostem. Já doufám, že nám přestane pršet i v průběhu dne. Píše nám to, že 26 minut do Bukureště, takže není to na Bukurešti, není to tak daleko. Tady můžu trošku přidat. Tady jedeme do nějaké průmyslové zóny. To vypadá i na nějakou zemědělskou. Ne, to jsou domíchávače. Tady se dělá zřejmě beton, nějaká betonárka. Jeďte rovně. Jo, jo, jedu, jedu rovně. A opravdu zatím se mi to tady líbí, tady na té mapě. Připravte se odbočit vpravo. Vpravo, už jako tady kde? Odbočte vpravo. Počkej, jakože tady, jo? Aha, to mi říkáš vpravo. Dobře. Tak, to můžeme trošku rozvarit. To vypadá, že pojedeme chvilku zase rovně. Jo, vidíme, co nám to nabídne z Bukureště, co budeme... Nebo z Bukurešti, pořád to říkám blbě. Co budeme mít možnost přepravit od někud někam. Pojedu pomalej a tady vidím křižovatku. Odbočte vpravo. Tak, sice jsme na hlavní, ale úplně bych na to nespoléhal. Takže tady vpravo. Tady jdem přes nějakou vlečku, dobře. A objeveno město Bukurešť, paráda, takže teď už by nám to mělo fungovat. Já zajedu tady k té vrátnici a zkusíme se podívat. Si možná přímo tady, že by se dala vzít nějaká zakázka. Hodíme tam blikačky, zabrzdíme si, dáme si zakázky. Tak, rychlá, dáme si klasickou zakázku. Ano, teď už to jde. Tak, co tady máme z Bukurešti? Máme tady rypadla v rámci Bukureště do Brašova. Tohle máme do Maďarska, jablka, tohle je do Bulharska. Já bych možná nejdřív zkusil se pomotat po tom Rumunsku. TR, to ani nevím, co to je. Ukáž TR. Jo, Turecko dokonce, no vidíte, no tak tam se taky podíváme, určitě jo. Ale já bych teď fakt někam jakože nahoru. A tohle ta první zakázka si myslím, že by nebyla špatná. To jde přímo tady do centra Rumunska. Takže proč ne? Ještě se podíváme na ty další karty, co se nám tady nabízí. Tady je něco v rámci Rumunska. To je zase takhle k hranicím. To by taky nebylo špatné. Ale je to za mý peněz, tam to bylo tuším za víc. To je taky Rumunsko, no to už jsou čím dál tím méně peněz, to už je zase do Turecka, tady máme ještě něco v rámci Rumunska.
No, tohle by se jí možná líbilo, že bychom si tady ten poznali trochu ten jich, protože bychom jeli přes Pitešť a jeli bychom směrem do Krajovo, kde jsme si objevili dvě města. Tohle se mně líbí. Počkejte, pojďme se podívat ještě dál. 58 minut do vypršení zakázky, proč ne? Náklad o vysoké hodnotě, to už můžeme, na to máme skill, takže to není problém. Tohle je Bulharsko, tady máme ještě v rámci Rumunska, to už je zase tam nahoru. To už jsme měli tyhle ty zakázky, no a ještě tady je něco, DHL, to je nahoru. Pojďme na tu kartu na tom jihu. To bylo tuším toto, ne, tohle to nebylo, tohle. Bukurešť Krajová, vysokozdvižné vozíky, ty už jsme vezli, nevadí. A povezeme to do Fordu a ještě povezeme náklad o vysoké hodnotě, dostaneme 6,5 tisíce necelý. Takže nastavit, do toho já jdu, to se mně líbí. Tak, je to sice trošku někde jinde, ale 4 minuty, 2 kilometry, to je opravdu kousek, takže... Není problém. Tak, ruční brzdu povolíme, blinker, nic tam nejede, můžeme. Výborně, no tak jsem na to zvědavý. Objevíme si tedy jižní část Rumunska. Já bych chtěl všechny města v Rumunsku, co tady máme, si nejdřív objevit, odkrýt a pak teprve se pouštět někam jinam. Takže uvidíme, jestli ten plán vyjde. Tak, budovy. Připravte se odbočit vlevo. Doleva, jasně, počítám s tím, teď jenom kde už vlevo. Asi tady by to bylo. Až to jo, tady to bude, takže já tady ještě dám radši přednost. To je škodovka, ne? A počkej, on mi dává přednost, jo? Tak to jsem ti já přednost dávat nemusel, kdybych měl mu dávat přednost, to je dobře. Tak děkuji. Děkuji. Tak. Počkej, tady pojedem asi už do nějakého areálu pro ty vysoko zdvižné vozíky. Závora nahoru. Oka, sorry, to se omlouvám. To jsem si nevšiml, že to je tak blízko, ta budova. No, poškození nemáme, takže to byl jenom nějaký rantlík. Tady je zřejmě vrátnice do hlavní budovy. No, vypadá to tady moc hezky. Připravte se odbočit vpravo. Klidně mi napište do komentářů, jestli už jste třeba viděli tady z Rumunska nějaké let's play, nebo jestli vy sami už jste v Rumunsku jezdili. A určitě budu rád třeba i ze nějaké rady. Tipy ohledně, ať už cestování od někud někam, anebo třeba to, jak to tady v Rumunsku chodí. Tak jsme tady, živí a zdraví. Já už vím, proč jsem tam trefil ten obrubník té vrátnici. Já zase blbě sedím a jak blbě sedím u toho volantu, tak já potom blbě vidím. Tak, pojďme se podívat, jestli tady ta... Zakázka na nás čeká, tak jak jsme si ji vybrali a zvolili, je tady výborně. Takže jdeme na to. Měli bychom si tím pádem prozkoumat dvě města, Pěšť a Krajova. Takže doufám, že to tak bude. Mně by se líbilo, kdyby pak byla tady třeba nějaká další zakázka do Rešice, Temešváru. Jo, myslím, že Temešvár, to mi zmiňoval i Radovan. Takže kdybychom si nejdřív tady projeli ten jich, samozřejmě tady pak ještě mám tyhle jižní města, ty můžeme si cestou zpátky, jo? Kdybychom takhle nějak to tady obkroužili, to Rumunsko. No, uvidíme, jak to bude, co jdeme nám na budou nabízet, o co bude zájem. Tak, dávej se připraven, je to před náma mírně vpravo, takže pojďme na to. Tak, kde pak to je? Tady někde to má být. Určitá
Přiznám se, že ještě nevidím teda. Vysokostližné vozíky vidím, ale tyhle nejsou naložené. Takže to nebude to naše, takže to bude tady někde. Možná bych si tam měl nacouvat, takže čekejte, já tady takhle nahlídnu. A tam nic nevidím, tak já to budu muset asi ještě objet celou tu budovu. Zpětné, jestli tam něco za náma není, není, dobrý. Tak, ano, to je až za tou budovou, dobře. Wow, to je úzká ulička teda, ještě že tady nejedeme už s tím návěsem, ale podívejte, co tady mají tě vysokozdvižný vozíku. To bude fabrika, která je vyrábí, jednoznačně. No tady, jestli pojedem zpátky s tím návěsem, tak tady budu mít co dělat, ale doufám, že pojedem jinudy. A tady už po levé straně, jo, tady je to, tady, jo, dívejte. Dobře, tak já se tady trošku nějak... vykroutím. A tamhle já potřebuji, dobře. Takže zpátečka. Tak, teďka začneme stáčet. Myslím, že už dám plnej. Tak, to tady dobrý, teď už to budu srovnávat. Opatrně pomaličku, tak super, už to je, takže připojíme. Výborně. No a teď nám to neukazuje kudy, takže tady, my se potřebujeme dostat tady za tu budovu. Já to zkusím tady doprava, to by mohlo jít. A když ne, no tak no, to bude muset někde pak otočit, no. Já ještě ruším brzdil se. Klasika, jako tady tou úzkou uličkou moc se mi nechce, jo? Já si myslím, že tam bych to někde pověsil o nějaký roh a zůstal tam vyset, jo? Takže já bych radši to ručně jeden. Jo takhle, ono to bylo pod střechou, tak to jsem netušil. Asi budu muset ještě trošku víc nadjet, no. Takže. Tak. Teprve tady budu to stáčet. Ukaž, jak to tam vypadá. Jo, to už půjde, to už půjde.